tady je Radžníš a já vás vítám u tušitele pro býky, tedy zrozence od 14. května do 19. června podle sirické inekvální astrologie. A tady v tušiteli se podíváme na takový hlubší vhled, protože dnem publikování tohoto videa vlastně vstupuje slunce do znamení býka. Já tady mám už je vytisknutý zvěrokruh a díval jsem se na takové hlavní body toho roku 2019. Přišlo mi, že tam je hodně důležitý leden, pak duben a červenec, s tím, že je u vás vidět býci, že od toho počátku roku už tady je tendence osvobozovat se skrze odpovědný přístup k věcem. Ku příkladu, pokud býci měli nějaké závazky, nějaké půjčky, tak vlastně vnímají, že je pro ně velmi osvobozující ty půjčky splácet. A chodí mi, že to neznamená, že ty splátky jsou doplacené, ale že je to nějaký proces. Zároveň je tady vidět i určitá stínová práce, kterou býci v počátku roku dělali. Stínová práce, která je vztažená k ním. I tam je dobrý motiv se nějakým způsobem konfrontovat se smrtí, ať už v duchu, anebo ve skutečném životě, protože to býky konstruktivně posouvá kupředu. A chodí mi, že druzí lidé okolo to nemusí úplně chápat, proč se zaobíráš pohřbem, proč se zaobíráš myšlenkama na smrtí, když jsi mladý, když proč si děláš takový starosti, ale vlastně pro býky je hodně důležité si tyhle ty věci jako zvědomit, protože jim to dává pevnou půdu pod nohama a oni pak jednají víc konstruktivně. Takže vlastně býci se zaobírají v roce 2019 věcmi, které jsou jako v tom životě hlubší, na čem víc záleží. Je tam i to, že vlastně se spoustu starých vzorců pro ty býky prolomí. No a to, co já jsem tam cítil jako hodně důležité, se děje vlastně od dubna do července, přičemž v dubnu je cítit energii finalizování určitých věcí, protože tam je Uran ve 12. době, ve 12. domě, finalizování věcí, které trvaly třeba 10 let. A musím říct, že ze své vlastní zkušenosti, protože jsem taky býk, tak já vlastně tenhle ten rok, a vlastně teď máme květen, já teď třeba dodělávám knihu, kterou vlastně, když jsem se vrátil zpátky, jsem začínal na ní pracovat téměř vlastně před 10 lety, jo, takže je to v tomhle tom duchu. Nemusí to být ve všech oblastech života, ale něco jste započali před 10 lety cirka a teď, vlastně tenhle rok, to budete finalizovat, bude to dávat větší smysl, půjdou vám k tomu určité věci na dlaň. A pak je to možné také, že je to spojené s duchovním životem, protože tady máme i to, že jste v období v tomhletom roce, kdy bude podpořený vaše duchovní učení, vzdělávání, získávání nějakých novinek. To období potrvá 5 let, protože tam tak dlouho vlastně bude i setrvávat Uran ve 12. domě. Hodně je tady cítit energie, je tu cítit synergie, takhle to řeknu. Ta se bude točit kolem práce, takže býci v tom roce 2019 budou mít víc, jak to říct, budou mít větší důvěru v proud té práce, v tok, jak to plyne, že vlastně nebudou věci tak znásilňovat, nebudou je tak ohýbat, budou nechávat věci s důvěrou plynout.
No a pak mi ještě chodí, že tím se jako posílí jejich vnitřní síla, k čemu dojde někdy cirka v tom červenci, kdy vlastně se završí, nebo završí, kdy to dojde do bodu, kdy býci mají pevně v sobě ukotveno pomalu, ale jistě. Budou se rozvíjet jejich přirozené schopnosti. Jo, to, co býci chtěli vždycky v životě dělat, tak budou dělat, protože jim je to přirozené. Takže i vás to povede k těm smysluplnějším věcem. No a pak je tady ještě potom finální transformace, která tady v tom zvěrokruhu není, kdy teda nastane v prosinci, souvisí to s tím, že v roce 2019 jsou tři takové fáze zatmění a mně přijde, že ten prosinec je hodně o integraci všech zkušeností, přičemž ale člověk povstává ze svého popela, takže je tam taková finální transformace, takže ten rok 2019 bych řekl, že ty býky hodně posune. A já jsem si na začátku říkal, než jsem spustil natáčení, že to bude vypadat, že zase tady býkům nadržu, ale není to pravda. Jo, že z té astrologie to tady takhle vyplývá. No a my se teď spolu podíváme pomocí automatické kresby na to, s čím vy vlastně vstupujete teď do toho období, kdy vám vládne slunce a co vlastně získáváte za materiál ke zpracování. Tak, já si to tady napíšu, protože jsem to neudělal na začátku. No. Ještě mi chodí, že jsem si tady nepřipravil karty grožanského mystéria. Konec konců to, o čem jsem hovořil, je to grožanské mystérium. Vezmu si ještě skripta. Tak. A mrkneme se na to. Drží mě to v první čakře. No, je tam tak jako, že v roce 2019... No, takhle, chodí mi, že vlastně býci, proto v první čakře, se budou hodně zaobírat vztahy, že se budou učit něčemu o vztazích. Že je tam bude něco inspirovat a bude to napravovat rodinné vztahy, partnerské vztahy. Je tady cítit hodně tahle energie učení, inspirace, že tomu půjdou naproti. Vyjasnění těch financí ve smyslu té stability, jistoty, pomalosti, že tam není zbrklý postup kupředu, ale že tam je rozvaha. Tam rozvaha, dobře, co dál? Je tam plán. A jsou tam zahrnuté různé možnosti, že to není slepý plán, za kterým si ten bík jde. Ten plán jsem jich chtěla. Ten plán je zahrnutý. Takhle, on je pod vládou. Takhle je pod vládou vyššího plánu. Takže býkům se bude realizovat hlavně to, co je v souladu s vyšším plánem. Takže zejména těm býkům, kteří už jdou tím životem jako vědomně, jo, že si ten život tvoří vědomně. Ten vyšší záměr tady prostě je. Je připravený podpořit ty plány.
bez okolků se mi chodí říct, jo, že bez okolků se tvoří nová realita. Je tady tendence dělat si radost závislostmi drobnými. Je tu trošku vychýlená energie druhé čakry, ale nepřijde mi to ještě tak jako závažné nebo patologické. Je to jenom vychýlené, že býci hledají v té závislosti nějaké uzemnění, ukotvení, ale jakmile se s ní vypořádají, tak se energie druhé čakry srovná a zavládne tam taková tichá radost, kterou lze expandovat do něčeho většího. A přesahuje pak do radosti ze života. Takže býci tady můžou transformovat své destruktivní návyky. Mají pocit, že nemají dost síly na věci, na úkoly, které před nimi leží. Je to tím, že se dívají do budoucna a k některým věcem už dopředu zastávají odmítavé stanovisko, protože nemají dost sil na to, ty věci zvládnou. A tam mi chodí, že to je spojené s tím, co býci vnitřně vědí, že potřebují v roce 2019 vlastně ten svůj život zjednodušit, aby šli pomalu a s rozvahou. Že se řídí hodně svojí vnitřní pravdou. Že pravda srdce tady hraje teď prim. A je to nekompromisní energie, ale dá se dohodnout s jinými na něčem. Není to ta slepá jako pravda, ale nenechám si ji vymluvit nikým, ničím. Ale když se bude se mnou chtít někdo domluvit, jak by, nevím, to mohlo fungovat jak pro mě, tak pro to druhé, tak tam ta dohoda možná je, ale rozhodně nebudu potlačovat pravdu svého srdce, která je jasná. Tady určitá blokace v komunikační čakře. Býci tady budou řešit nějaké vztahové věci z minulosti, ale chodí mi, že to souvisí s tím, jak se učí o něčem, o vztazích a vlastně se to snaží dát do praxe, tak vlastně berou své staré vztahy a tím, že berou do té vědomé pozornosti, tak tím je mění, ale má to pro ně určitý stresový charakter, že jak to aplikovat, jak to udělat. Takže jsou vlastně konfrontováni býci s lidmi ze své minulosti, ale proto, aby ty učební lekce vyvstaly a mohly být zpracované. Takže se tady rozpouští staré blokace. Můžou tady přijít do cesty lidé, se kterými si mám urovnat svůj vztah. Aby se ten vztah posunul, nebo aby se propustil, nebo aby se zharmonizoval. Jsou to zejména vztahy typu, kdy mě ten druhý zradil, kdy to vnímám jako bodnutí dozad. Jo, tak tenhle ten typ vztahů. Býk začne vidět věci i z druhé strany a začne je víc chápat. Začne chápat víc duchovní rozměr toho, co se stalo. Právě proto dnes mají ty býci
tu svoji vnitřní pravdu tak silnou, jo, že se mnoho naučili z těch vztahů, ale teď ještě budou muset uvolnit, jakože nesoudit. A to je velká jako učební lekce. A zase má to v plánu vyšší síla, jo, že vlastně vás svede do cesty s takovými lidmi, že to nemusíte vymýšlet, komu máte odpustit, komu máte co říct a tak, jo, že se to bude se to jenom dít. Je vidět, že býkům bude pomáhat nějaká entita ve smyslu třeba andělé, mistři. V té formě, kdy býci začnou s nimi nahlas jako rozmlouvat. Něco v duchu, co jste říkali, a počkat si, co mi k tomu přijde. Jako kdyby býci v tomhle roce měli tendenci sahat do duchovního světa tím způsobem, že s ním aktivně rozmlouvají a ptají se vlastně. Jak se to mysleli? Pomalu, ještě mi to řekněte jednou. Špatně jsem rozuměl. Že vlastně naslouchají tomu duchovnímu světu, takže tady je cítit... Já to cítím ale jenom na té jedné straně, jako rozvoj sluchu nebo jasnosluchu, jo, v tomhle tom směru. Ale skrz jednu stranu, jako kdyby se člověk zaměřoval buď za levé ucho nebo za pravé, tady ho máme za pravým. Jo, že přes pravé ucho mohu víc slyšet. Úplně mi tady chodí nakreslit symbol z Melchizedeka k jasnoslyšení. A cítím tady dozor, jo. A vlastně moje vyšší já má se mnou nějaké plány a vyšší já mě dozoruje. A ten dozor je jako přívětivý, on není nějak násilný. On dozoruje moje plány a dozoruje to, aby se ty plány uskutečňovaly podle nějakého vyššího záměru. Tedy já budu na místě vždycky, když tam budu mět bejt. Připadá mi to, třeba když jsem tady hovořil o těch setkáních s těmi lidmi, najednou vás to vytáhne z domu ven na procházku a potkáte někoho, koho jste neviděli 10 roků. Jo, že to je ten způsob, jak to řídí ta vyšší síla. Jo, že vy pocítíte silné nutkání jít ven, půjdete a tam potkáte. Ale nechci to vztahovat jenom na ta setkání, zkrátka to vyšší tady vás dozoruje a včas vás posouvá po těch kolejničkách správným směrem. No a pak tady je energie, která směřuje nahoru, která mi jde v podstatě jako mimo papír. Ale já v ní cítím jako duchovní spojení. Něco, že člověk, býk, tady praktikuje duchovní aktivity a bude ještě něco dělat jinak, nově, ještě mu něco přijde. Tak jste vezmu sebrané kartičky a podíváme se ještě tady k tomu, kruhu. Je tady hodně důležité období vodnáře, tedy období, které už máte za sebou, do toho března, řekněme, že to tak bylo. To mi chodí, že vlastně jste sbírali jako tu sílu k tomu odstranit nepotřebné, abyste měli klid na to, dotáhnout ty věci do zdárného konce. Ty věci,
které táhnete sebou těch 10 roků. A je tady v tom cítit spolupráce s někým jiným, to znamená, neděláte to o samotě, i když část toho je o samotě. Je tady předpoklad nějaké pokory, kterou máte zaujmout k postavě matky ve svém životě. Takže i budete řešit vztah s maminkou, ke které budete mít větší pokoru, ale nebudete potlačovat svoje vnitřní světlo, svoji krásu. Je tady konflikt mezi vzhledem. Jo? Královna je tady v tradičním oblečení a pak tady máme orientální krásu. Jo? Něco, co já žiji, co já vlastně představuji, tahle ta postava má na hlavě chochol a ten může tady tu královnu rozčilovat. Ten chochol ji rozčiluje, ale já vlastně respektuji, teď je ta pravda mého srdce, respektuji, jak to mám, ale jsem pokorný k té matce. To neznamená, že bych dělal nějaké naschvály. Jsou tady kratší cesty, které budete vykonávat v tomhle roce. Chodí mi, že jsou ve stavu uvolněnosti. Ve smyslu, doteď jste cestovali s břemeny a teď budete cestovat bez nich. Jo, protože tadyhle vlastně vidíme rytíře, který má celou výbavu a teď najednou prostě vezmu jenom košíček a jedu někam, jo, že netáhnu sebou sekeru, netáhnu sebou meč, netáhnu sebou helmici, netáhnu sebou roh, ale mám košíček a kloobrc proti slunci. Je tu velké uvolnění v cestování, v tom, jak ho pojímám. A pak je tu, že nedávám vědět o svých cestách. Jo, jsou to nějaké mé osobní cesty a nedávám o nich vědět. Nikdo o nich nemusí vědět. Ta informace mi tady chodí dokola. A to z důvodu, že vlastně stanovuju zdravé hranice. Jo? Nemusí každý vědět o mém kroku. Jo? Dávám vědět jenom to, co je potřeba. Nenechávám se zatlačit do toho, abych sděloval něco, co nechci sdělovat. Já tady ty karty nechám rozložené a ještě se podíváme skrz grožňanské mystérium, co budeme řešit karmicky jako býci, nebo co jsme vyřešili. Chodí mi tahle karta, kosa. Tak, já si vezmu na to skriptíčka a mrkneme. Nač máš prostředky, když je nevyužiješ? To se ptá vlastně kosa. Takže u bíků tady je, že vlastně budou uvažovat nebo budou zvažovat různé možnosti, jak naložit se svými penězi. Samozřejmě ostatní okolo nich budou tnout hrůzou, jestli do toho investujou nebo neinvestujou, ale bíkům přijde, že je potřeba mít zdravé sebevědomí v tom, co mohu dělat s penězi, které mám. A pak jsou tady zmíněné cizí kultury, co znamená, býci budou mít blízko k cizím kulturám a půjde jim spíš o nějaké usmíření. A já vám přečtu ještě charakteristiku symbolu. Upevňuje partnerské vztahy, usmířuje rodinné klany. U těch partnerských vztahů mi ještě přijde, že podle toho zvěrokruhu tam vlastně dochází i k tomu, že ty oblast vztahů expanduje u těch bíků v roce 2019. Jo? Takže je možné, že tam bude najednou víc přátel, víc setkávání. Usmiřuje rodinné klany, pomáhá dětem adaptovat se v nových rodinách, pěstounství a péče. Tak. A archetypální vzhled, no možná taky, archetypální vhled. Existovala mezi tebou a lidmi určitá vzdálenost. Ukazuje se na tvou schopnost být sám,
a zároveň v duchu s ostatními. Jak si na tom tratil či získal, si neskoumal. Věnoval si se svým obchodům, svým záležitostem a umřel si spokojený. Zdá se, že si navštívil i hodně cizích zemí a byl si nějaký čas součástí domorodého kmene. A když to čtu, tak mi chodí, že to cestování tady v těch kartách také je. Musím říct, že samotnímu jako Bíkovi mi v tom je dobře, když to čtu, že jsem s tím jako v souladu, nevím, jak to máte vy, možná byste mi to mohli napsat do komentáře. A zajímavé je, že je to podporující archetypální vhled. A tady vidíte, že a ono těch podporujících archetypálních vhledů v groženském mystériu není tolik. A tady vidíte, že i ty karty sami o sobě, když to čtu, tak vlastně jako kdyby Bíkům nadržovaly. Ale vychází to z toho, z těch karet. No. Dobře, ještě se podíváme dál. To, že máme zpomalit, to víme. Ještě mi chodí přečíst karmu rodiny. Hluboké otřesy v rodinných vztazích zanechávají šrámy. Cílem není rodinu spojovat. Je třeba nechat půdu větrat. Důsledné bojování. Otevírání starých šrámů je odrazem nedořešených karmických úkolů. V této situaci není vítěz. Cílem je opuštění situace a odpuštění na všech stranách. Zasahuje zde vliv karmických smotků, vyústění negativních energií do situací. Nejasnost procentuálního podílu. Tam mi chodí, že se Bíci dostanou vlastně do různých nepříjemných situací, kde budou působit nejenom vaše karmické uzly, ale řekněme i uzly dalších lidí. A z nich ty smotky. A vaším úkolem nebude zahlazovat, harmonizovat, ale nechat tu půdu větrat. Ať se tedy ozřejmí, co je ten problém. Takže vy se budete učit určitému odstupu, nadhledu, a chodí mi, že budete i těmi, kdo harmonizují skrze tuhle tu energii, o které jsem hovořil, třeba nesourodé energie. Jo, budete řešit vztah třeba svých rodičů, nebo budete řešit tchýni, snachu. Jo, různorodé formy těch vztahů a těch napětí. Ale chodí mi, že to je všechno konstruktivní ve výsledku. Jo, že se to vlastně podaří, že vlastně celou dobu to tady bylo podporující a teď víte proč. Aby vám to pomohlo pročistit karmu nejenom svou, ale i ostatních lidí, kteří jsou na vás navázáni. Proto potřebujete podporující energii od hvězd, od karet, jo, abyste zvládli konstruktivně vyřešit zdánlivě negativní situace, které se objeví. No, a protože kosa nám klade na srdce, abychom stanovili nějaké tři kroky, tak já tři kroky nějaké pro vás vytáhnu. Co by Bíci měli bez ohledu na to, jestli se jim chce nebo ne. Jo. A tady se mi otočily dvě, takže ještě jedna. Tři. Tak. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? Tak tahle karta nám říká, abychom jako Bíci se stavěli svým strachům, abychom hledali v sobě odvahu postavit se situacím, lidem. Abychom hledali i řešení
pro sebe, abychom se vymotali ze lží, abychom se vymotali z nepříjemných situací, potřebujeme se postavit svým strachům a tedy neživili se energií, že nás někdo potrestá. I tady ta karta vlastně naznačuje, že kolem nás je poměrně dost moralistických lidí, jo, kteří ty ale prostě. A my se vlastně s nimi konfrontujeme, ale my se nemáme bát. My máme být v klidu. Sdílej svou bolest s druhými, může být i klíč, jakože můžu projevit svou lítost, můžu projevit to, že mě mrzí, že jsem udělal chybu, ale zároveň můžu sdělit i svůj pocit aktuální, který mám z toho, když se mnou druzí jednají třeba jako s hadrem. Jo, nebojím se ukázat své slzy, nebojím se ukázat svůj hněv, mi taky chodí říct. Jo, někdy ten hněv je taky na místě. No a pak tady máme třetí, která kartičku, která říká, už si zažil pád na úplné dno. Tak, ale co z toho? Je to krok. Chodí mi, aby se vám ulevilo být si v současné situaci, tak si vzpomeňte, kdy vám v životě bylo nejhůř. Kdy jste zažívali to úplné dno ve svém životě. A to vám pomůže neskuhrat a nehořekovat v té současné chvíli, kdy se vám to zdá těžké, nekonečné, zdlouhavé, nudné, takové, makové. Jo? Tak. Kartičky jak nahoře, tak dole. Brána do tmy. Jo. Princip nahoře je světlo. To znamená, z hůry do vás prší světlo. Z hůry do vás tlačí, jak to nejvíc jde. Princip dole, připravenost přijímat. A vaším úkolem je se tomu otevřít. Vaším úkolem je přijmout to, co přichází, světlo. A zároveň s tím, připravenost přijímat, a v sobě dovoluji přijímat to, co ke mně přichází, ať to znamená cokoliv. Přijímám to, co přichází. Chodí mi i to, co nemám rád, se na to připravím a přijímám to, to, co přichází. Já, když ale tady tu kartu držím, tak mám takový vnitřní pocit, že bychom si všichni přáli, aby to bylo spojené s penězmi. Jako připravenost přijímat peníze. Ale dobře, je možné, že ano, ale zároveň z té astrologie víme, že se osvobozujete skrze splácení. Takže tam potřebujete mít vybalancováno, jo, abyste nepřijímali víc. Protože mně přijde, podle těch indicí tady v kartách, kresbě, v astrologii, že záleží teď mnoho na tom, kde stojíte. Jo, ve svém životě. Jestli jste bez dluhů, jestli máte teď aktuálně novou půjčku, jestli jste v průběhu splácení, jestli musíte sami vlastně říct, kde teď stojíte a co je pro vás víc podporující a co je pro vás víc zavádějící. Jo, že zřejmě, když byste měli nějaký dluh teď, z větší části nesplacený, tak pak ta připravenost přijímat by byla pro vás spíš chytákem ve smyslu ještě přijmout nějaký dar k tomu. Že byste si vlastně podtrhli třeba karmicky stoličku, jo? Když víte, že vlastně tím cílem bíků je osvobodit se skrze splácení těch dluhů. Nicméně připravenost přijímat může znamenat také, že vám přijde nečekaná odměna za vaši práci, jo, kterou děláte. Takže ji pak neodmítnout, ale prostě s pokorou ji přijmout. Neochota se narodit je
To je zajímavý. Když přijmu ze zhora to světlo, který do mě cpou horem dolem, to je fakt jako když do vás svítí baterka v noci, abych se nedivil, kdyby býci nemohli spát. Tak a když jsem připravený přijímat, tak zajímavé je, že to ve mně vytváří energii, že se nechci jakoby narodit. Ať už do příštího života, nebo se mi nechce narodit do nového dne. Protože tím, jak ve mně je obsažené to světlo, tak vnímám víc a víc kolem sebe tmu. Protože to je brána do tmy. A já vlastně mám s tím světlem vstoupit do té tmy. A jak jsem říkal, u astrologie koncem roku je tam transformace a vstáváte z popela. Takže vy vlastně do té brány plné tmy musíte vstoupit. A tady už teda mozbíku nenadržuju, že? Tam musíte vstoupit a proto potřebujete toho světla, fůru světla uvnitř sebe, abyste ten tunel, tu bránu rozsvítili tím svým vnitřním světlem. Takže jestli se o něco máte starat, tak je to o příliv světla. Můžete pracovat s archandělskými energiemi, ku příkladu, jo? Žádat je o světlo pro sebe. Nevím, chodí mi Uriel, jo? Teď jsem se tady ladil, tak asi dvakrát nebo třikrát mi tady špitnul do ucha. Takže Uriel, ku příkladu. No, dobře. Jak by nám to dokreslili anděle z hvězdného Avalonu? Jaká máš? Rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Připravenost přijímat. Dívej se skrze temnotu, brána do temnoty. Uvědom si klíčení bytostného já, prociťuj svůj žal, sdílej bolest s druhými. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášeň, sex. Já bych řekl, že to ten Ikamáš jenom dokreslil. No, ale dám vám kartičku ze zlatého kartopádu, která vám dá nějaký takový úkol, řekněme, nějak s vámi zapracuje. A vy se k ní můžete obracet v průběhu nadcházejících dnů, týdnů, do konce roku vlastně, s tím, že je pro vás pomocníkem v situacích, které budou přicházet. Žena byla tak nerudná, že píchala pro zábavu do mužů, aby viděla, jestli mají trochu rádi. Vyvolávala tím nevoli a vztek, pomyšlení na násilí a také tím otevírala strachy, ale to nevěděla. Muži se jí stranili a měli svá tajemství. Občas ji hodili v jejíčku. Síla, co? Tak jo, býci. Nadechněte tu energii, tušitelé. Nechte se jí podpořit. No a my se uvidíme třeba v jiném pořadu. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.